Dámy a pánové, vítám vás u nového videa z Heroes of Iron 4. Já jsem DaveMan.cz a vítám vás na mém kanálu. Minule jsme měli sérii krátkou z Československa, to se nám ale nepodařilo, protože jsem zapomněl zaškrtnout AIčka, prostě historicky, aby se nechovaly. Tak dámy a pánové, sice jsem sliboval Francii, ale za Francii je to dost těžký, takže si zahrajeme za Němce, jak to máme trošku lehčí. Rovnou se do toho asi pustíme. Jako první věc, podíváme se, co se tu dá zkoumat. Počíme si sem asi, jo, tohle. Halo, proč to nejde? No. Doufám, že mě dobře slyšíte, měli byste mě dobře slyšet. Tak, podíváme se dál. Jako další věc, by měla být tahle, ok. Nejdřív se podívám tady na výrobu, jak to tu je. Jo, takže budeme prostě dělat motorizovaný a dělostřelectvo, všude koukám. Motorizovaný a dělostřelectvo, dobře, takže. Dobrý, loďák se dělá, je to správně. Motorizovaný a dělostřelectvo. Dělostřelectvo. Motorizovaný ještě. Ježíš, my máme tech, ale budeme mít dostatečně. No, to nevím. Si to zatím necháme a budeme si i hned dělat další továrny na. Prostě civilní továrny potřebujeme, nutně. S kým chceme spolupracovat? Ne, Mexikánky určitě ne. Okay, s britskou Malajzií si pošleme zásoby. Tak dobrý, to je v pořádku. Jako další věc teda dáme do výstavby ty civilní továrny, protože to je s náma fakt jako špatný. To bych civilní tovar na seně bude třeba, ale to nevadí. Tak. Jelikož budeme chtít útočit, tak musíme udělat pořádnou armádu. Máme rovnou dvě, že se budou dělat. Tankovou. Taky. A Stuptagen Division. Dobře. Si dáme taky jednu. Teď bych dělal rovnou taky end unit. A sem dáme prioritu. Tak jako první asi vtrhneme do Československa, takže dáme sem dělat vojáky a sem tankovou divizi a sem ty speciality. Tak to by asi tak nějak bylo. A my se pustíme do dalších věcí. Tak, teď si dáme čas na max. Dobrý, stále točíme. Tak, co dáme na výzkum? Ježiši, tady je věcí. Jaký máme rok 36, tak jo. Výsadkáře potřebujeme. Ty se nám budou určitě dost hodit. Tak, tady potřebujeme logistiku a potřebujeme i Field Hospital. Tak, to bychom měli. Další věci. Máme docela, můžeme někde přidat nějakou loď. Battleship 2, jo. Battleship 2, tak jo. Tak dáme na Battleship 2. Máme to mít v roce 41, dobře. To nezní špatně. Je tu něco, co vyloženě potřebujeme. Tanky se tu dělají, no tanky, ukáž pro to. Tak tanky, tento tu můžeme přidat určitě. Tady můžeme taky přidat. A tady můžeme taky přidat. Jo, tady můžeme taky přidat. A dvě továrny, no tak to už snad nějak jako si poradíme. Tady můžeme taky přidat. Tady. Taky můžeme přidat a všechno je v pořádku, OK.
to vypadá nádherně. S Němcema tady není vůbec žádný problém, to se mi líbí a vyhovuje mi to. Sem si musíme pak poslat nějakou armádku a chtěl bych rád i vzít jako Rakousko. Každopádně už jsme řešili tady to? Jo, už jsme to řešili. I jak to uděláme dál? Befriend the Netherlands a Norway. Tady můžeme víc Finy anebo proti ním. A to není vůbec špatný. A když uvidíme tohle, tak už nemůžeme, musíme s nimi spolupracovat. A tady můžeme jít proti ním nebo být s nimi. To přátel. Určitě hodíme si pak tady to. Hra. Tak, jako další věc. My podporujeme fašismus, ano. Nemáme, aha, dobrý. Tak tady už se nám tvoří. Tady dobrý, tak pustíme čas. Necháme to teda chvíli běžet. Trochu nadběhne. Jak to máme s armádou? 30 vojáků. 28. 33. Jo, vypadá to skvěle. Ty vole, to jede, ale mega rychlost. To jede strašně rychle. Já si dám ještě jednu lokaci a tu si dám... Aby se to pak házelo na druhou stranu, jakoby. Hej, tak to je mega rychlost. Tak, už máme tady Nation Focus Complete. Tak to si dáme rovnou další a my chceme, ano, Anachorus. Proč to nejde startnout? Aha. Antikomunismus pak. Jo, dobrý, komunismus nechcem, to použijem. Tak zničíme Rusko. Naší vůlí. Tak. Ale my si přesuneme teda už jednotky pomalu k Československu. Radši. Kdybychom nějak jako je naštvali našema úmyslema. Tak. I k hranicím si pošleme pár jednotek. Dobrý, to zatím necháme, jo? Není potřeba zatím nějak to tady rozmíchávat. Máme ještě 2 roky klid, takže já bych to klidně nechal bejt. Dobrý, dobrý, tady všechno máme, manpower, no to je úžasný. Zkoumáme tu jednotky, zkoumáme, pustíme čas a necháme běžet. No, myslím, že to jde skvěle. Tak. Tady, co máme na výběr. Fascist, daily fascist support, war support, ok, tohle. A dál uvidíme potom. Ok, tady budeme mít co? Demokratický a komunistický raid. Já bych rovnou pak bannul komunismus. To bude nejlepší. A antikomunistický raid bych udělal následně. Tak. Alliant with Italy. Je tak. Jo. Ale jen svých vytá... Hele, já bych to možná i jako udělal. Ať jsme rovnou s Italama. A nesmí nikde rozpoutat válku, já jim nechci jít pomoct. Tak se podíváme zatím jinam. Co tady jako je na výběr? Political power, ok, political power je dobrý. Zatím si hodíme tohle. To nám neublíží a ani nějak zásadně nepomůže, takže... Dobrý, tady se nám dělají další továrny, tak to je úžasný. To máme s letadlama. S letadlama to máme...
Víc než výborný. A ještě tady máme další. OK, jo, to je senzační. Tady toho půjde určitě hodně. Tak. Teď se ale musíme rozhodnout, co dál. Tohle určitě ne. No. Tohle nám dá co? Jo, OK. To nám všechno odjinde. OK, dáme tohle. Dobrý. To bychom měli. Tady určitě i hned banneme demokratický komunismus bannem a dáme proti demokracii raid. Tak. Ukáž, jak to vypadá. Dobrý. Demokracie docela stoupá. Oh, snad to bude dobrý. Tak jo, ale aby se nemáme si tím neobrnili tady. Dobře si tady dělají, ale opevněníčka. Pěkně. To pak zničíme stejně. No, vůbec jako neškodí. Ale já si dám rovnou dělat asi další ty divize. Man location set. No, to si jenom myslíš. No, si uděláme další divizu tady. Musím, tak dobrý, že to vůbec ničemu neuškodí. Tak dobrý. Divize už se nám dělají. To už rozumím. Takže. My asi postoupíme tady s tím, že co nám dá tohle. Fašismus support a ideology drift defense. A to určitě ne. Daily political power a research military. OK, dobrý, hodíme si tady to. A podíváme se, co je tady dál. Mortvar support politik. OK, hodíme tady to. A pustíme to tak. Uděláme se, jak jsou na tom Čechoslováci. 46 už toho mají, 646. My 30. Katastrofa. Taková katastrofa, že to není ani možný. Tak, podíváme se, co je tady novýho. 36. rok. Dobře, to vypadá celkem dobře. Tady, protitankový určitě potřebujeme a na dělostřelectvo. Tak, pustíme čas, necháme běžet. Sraba. Ethiopian aim is capitulate. OK. Jak to vůbec vypadá ve světě, když kliknu na nás? Jenom Sověti se nám nějak nelíbí. Rozumím. Tak hele, ale my bychom si měli udělat spojence z někoho. Non-aggressive pak si poštím zašlem. A udělat si třeba z někoho, měli bychom si z někoho udělat kamarády. Tady z Rakousku. Improve relation, tak. Dáme si s nima trošku lepší vztahy. Tak. Pošleme čas. Dobrý, non-aggressive pact. Aggressive pact. OK, 14 minut už tam je. Dobře. Tak, já to asi stopnu a pustím, až se bude něco dít. Tak, dámy a pánové, tady už budeme mít skoro všechno hotový, takže já to přepošlu asi do... Zase zpátky do vojenských věcí nějakých určitých. A následně, kdyby náhodou Poláci tady nám chtěli dělat zlé. Je to moje? Ne? Aha, tak ne. Myslím, že to je moje? Jo, tohle už je moje. Prej. Tak si tady musíme opevnit minimálně tenhle přístav, podle mě jako. A i z vodní strany, tak. Dobrý. To bychom měli a pustíme to zase. Spanish Tirolar. No jo, ve Španělsku se zase boluje, to je klasika. To je klasika, ale přitom jsem tam nastavoval, aby se ajíčka nechovaly tak, jak se chovat mají milití. Proč se tak chovají? Proč
se tak chovají, když se tak chovat nemají? To mi vysvětlete. Doufám, že jsem to tam tak nastavil. Já nevím, co se bude dít, no. Jinak asi nám přišla loď, to vypadá, že máme, jo. Tak si to někam pošlem. Hodíme to sem, ať nám to rychle přičítá. Tak, máme... Máme protitankový to děla. Ty si, tady to dáme zkoumat rovnou, něco dalšího. Jinak tohle doktrínu už si oni vybrali sami. Tohle si určitě nedám zkoumat v doktríně. Letadla tady vidíte, co už zkoumám. CD Diver Bomber, já nevím jako já, ani nevím, jestli mám tu, já to asi nebudu řešit úplně. Tohleto. A je dáme v doktríně taky též. Si pustíme do toho. Tak, co máme tady? Jak to tu vypadá? Anti-democratic raid, OK, to uděláme. A factory musíme přesunout. Něco, co se nám dělá a nepotřebujeme to tak důležitě. Tak, dobrý. Všechno je v pořádku. Nebo to tak aspoň vypadá. A my pustíme a necháme to běžet zase chvíli díl. A už se nám tady akorát udělala nějaká jednotka. Já jsem chtěl, aby se AIčka nechovaly historicky. Tak doufám, že jsem to... nezaškrtl omylem. Nechci, aby se nechovali historicky, aby to bylo trochu zajímavý, ale nevím, nevím. Každopádně se nám udělali B110, kterou bych následně asi dal zkoumat. Teda vyrábět. Tak máme tady další sloty volný, tak to posunem dál, jasně. A tady to taky musíme trošku rozpolčit. Tak. Jak to máme tady? Pustíme se do výroby Heavy Fighterů na chvíli a u lodí, no co u lodí. Já ani nevím, kam ty lodě vlastně jdou. Kde pak ty lodě vůbec mám? Od východu docela dost. Já ani nevím, jak se vlastně furt ovládají, takže jako... Takže ono to je jako asi jedno. Máme nějaké letadla? A jo, máme Messerschmitt, okej. Dobře. To je dobrá informace, podle mě. Tak si je sem pošlem, ukáž, jak to dlouho trvá. Tam se tam přesune. 12 hodin, jo. Musíš tam. Tak jo. Tak já bych odsud vzal jednotku a posunul jsem. Počkej, proč to jako nejde? Tak, dobrý. Jo, co máme tady už? Tohleto, jo. Co máme tady následně dál? No. Ty jenom charakter. Aha, už nemáme to. Dobře. Division attack určitě. Tak, a necháme to zase mít, pošleme čas. Jako hodilo nám to tady nějakou economy position. Co podívám, co pro nás je lepší. Construction speed. Construction speed, zrychlý rost, pomalý. Tady nám je co, max factories. Construction speed. Construction speed. Military factory. Tyva, já nevím. A tohle je... Hodíme tohle, tak. Dobré, dobré, pustíme čas. Zase. Se nelíbí vůbec tohleto, tady úplně ty opevnění jsou úplně všude. Já jsem nebyl schopný tohle udělat. To mě velice štve. Protože, jako podívejte se, oni už to mají tady všude obrněný. Já jsem neměl v té době, to jsem prostě nestíhal. No, kolik máme teda v armády?
41. No, hoši, měli byste trochu pohnout. Měli byste trošku pohnout s tím. Tanky potřebujeme, jo. Tak jo, no. Tak jo, když to potřebujeme, tak to potřebujeme. Já tomu rozumím. Aha. Musíme jako o trošičku přidat, jo. Dobrý. Tak. Jak to funguje tady? Ale zgut, to je docela dobře. Spíš, kdyby jsme tady s Francouzema válku měli, tak bych to tu měl stejně nějak radši opevnit, aspoň trošičku. Aspoň tuhle část. Tuhle... No nevím, člověče, si takhle. Takhle, takhle a takhle. A možná, že i jo. Potom pro budoucnost. Tak, co je tady? Tady nic asi dělat teď nebudem. To nepotřebuju. Protože se pro tohle to nechci. Jo. Co tu potřebujeme? Co je tu pro nás důležité? Ale tohle hodíme nahoru si. Tady nad letadla. Tak. Tři za měsíc děláme, jo. Tak to zvyšte trošku. Trošku zvýšit rychlost. Oši. Dobrý. Vidíme se, co je tady dál. Jož už tady věcí. Já nechci do té aliance s těma Italama zatím. A nechci ani, no, já nevím, co bych dál, nebo tady pokračoval. Tak já asi si hodím tady to. Na valbu. To se bude hodit do budoucna. Tak. Tady nic, spustíme čas a necháme běžet. Tak dámy a pánové. Tady už vidíte, že obklupuju postupně Čechoslováky. Za chvíli odběr 25. minuta, takže... To už bude hotový, OK. Takže dámy a pánové, abych vám ukázal, co se bude dít dál, jo. Co bude za kamerou. Abych to trošku jako uteklo. Já nebudu dávat rovnou sem. Já to totiž udělám následovně, že to není moje, OK. Že kdyby na nás pak v budoucnu útočili, tak já si to takhle opevním, jo. A aby jsme prostě byli za tou řekou schovaný. A takhle to tu teda plánuju, no. S tím, že bych měl pak udělat ještě něco na moři, jako abych se ubránil. No, ale to je teď nějak, není důležitý. Tak válka tamhle už skončila. Jak se podíváme se na válku zatím, jak to vypadá tady. Tady 37, už rok trváme a podíváme se, jak se nám to zatím zlepšilo. Už máme 44 vojáků, nebo spíš jednotek. Hele, my to můžeme udělat takhle, klidně. Nás bombardovat nikdo teď nebude, možná někdy v budoucnu, a to nám nevadí. A zbytek uvidíte, já to budu dělat chvíli za kamerou, aby jsme se někam posunuli. Tady vidět, můžu rovnou hodit jednotky, ať už jsou plně připraveny ze všech stran. Jo, dobrý. Tyhle dvě jednotky si přesunu k francouzským hranicím. I tuhle radši. Nikdy nevíte, co se může stát, tady spíš. A toť teda vše. Já vám děkuji za pozornost, doufám, že vás to bavilo. Mě to bavilo, když jsem nejdřív točil Francii, tak to jsem byl naštvaný, protože několikrát se mi to nepovedlo. Nic, dámy a pánové, pokud se vám to líbilo, zanechte like, případně odběr a zvoneček a uvidíme se z dalšího videa z Heroes of Iron 4. Mějte se pěkně a zatím čau.